Přeji všem krásný den. Já bych vám dneska chtěla vyprávět příběh mých dvou kamarádek, který zhruba, je to tak asi necelý rok, loni na jaře, měli stejný nebo hodně podobný zdravotní problém. Jedná se o HPV virus, lidský papilonavirus. Někdo možná ví, o co jde, někdo možná neví. Já to tady nebudu moc rozvádět, řeknu vám to jenom v krátkosti. A kdo by chtěl nějaký bližší informace o tomto viru, tak si to prostě můžete dohledat na internetu, je tam toho spousta. Takže co je HPV virus? Je to lidský papilonavirus, který je nejčastější sexuálně přenosná infekce. Týká se jak mužů, tak žen, všech věkových kategorií, prostě všech, kdo jsou sexuálně aktivní. Ve většině případů, když máme silný organismus, tak si naše tělo s tím dokáže poradit. Ale a zhruba u 20% lidí, kde je oslabená imunita, ten virus v těle přetrvává a následně se rozvine do nemoci. Já, protože to mám příběh dvou žen, tak vám řeknu jenom o tom, co způsobuje u žen. Je jich několik druhů, jsou i slabší druhy, které způsobují genitální bradavice. Ovšem nejčastější typy je 16 a 18, ono jich je víc těch virů, tady těch agresivních, ale tyhle to jsou takový nejčastější a způsobují nález na děložním čípku a následně potom rakovinu. No a teď k tomu příběhu. Mám dvě kamarádky, obě dvě zhruba loni, myslím, že to bylo tak v květnu, byly na gynekologické prohlídce a oběma byl zjištěn tento papilonavirus a nález na děložním čípku. A následně byla doporučená konizace a potom, že se to bude už jenom sledovat. Budeme děvčatům říkat Maruška a Janička. Takže Maruška, ta první, prodělala teda konizaci čípku, ale nesmířila se s tím, že bude jenom čekat, jak to dopadne při těch prohlídkách a hledala prostě jinou alternativní léčbu. Takže jsme se spojili s naším lékařem onkologem a Maruš se doporučil produkty, přesně jak a co má brát. Ona byla velmi důsledná, všechno brala přesně tak, jak jí pan doktor řekl. A začátkem prosince mi volala. Samozřejmě ona i předtím chodila na ty prohlídky pravidelně a potom byla naposledy v prosinci a začátkem prosince mi volala. Nadšená, že papilonavirus je pryč a je zcela zdravá. Samozřejmě my se hrozně radovali, to je úžasná zpráva a moc to Marušce přeji. No a co je Janička? Janička taky prodělala konizaci děložního čípku. Nicméně věřila, že to stačí a že ji budou sledovat při těch pravidelných kontrolách. A na naše doporučení prostě nedala, že alternativní léčba nefunguje, že je to jenom tahání peněz z kapes lidí a že nic prostě brát nebude. No jo, máme leden. Janička byla na pravidelné gynekologické prohlídce a paní doktorka ji diagnostikovala rakovinu. Já jsem z toho byla teda opravdu velmi smutná a zklamaná, protože vím, že kdyby mě poslechla, tak se tomu nedalo předejít. Ale i tady se dá ještě Janice pomoci. Jenomže ona musí sama chtít. My nikoho nepřesvědčujeme, nikoho nenutíme, je to prostě volba každého, jak se rozhodne. Já nejsem doktor a nechci ani nahrazovat klasickou léčbu. Ale mám za sebou spoustu lékařů a doktorů, kapacit i onkologa. A když něco potřebuju, tak se na něho můžu vždycky obrátit a on mi to doporučení dá. Takže pokud by třeba Janička chtěla, to doporučení může dostat. A je úžasný spojit, my samozřejmě nenahrazujeme klasickou léčbu, ale je úžasný spojit tyto dvě metody dohromady, jak klasickou, tak alternativní.
A věřte mi, že tohle dokáže udělat v těle prostě zázraky. Mám s tím vlastní zkušenosti, protože jsem si třeba léčila mámu z rakoviny prsu. Bylo jí tenkrát 83 let. Ještě to dopadlo velmi dobře. Máma byla během pár měsíců bez rakoviny a zemřela v 91 letech. Zemřela vlastně stářím, kdy jí selhalo srdíčko. Ale neměla rakovinu, doposledka tu rakovinu neměla. A takovýchto případů já mám hodně. Takže holky, jestli máte některá tady ten problém, třeba vám byl zjištěn papilonavirus nebo nález na děložním čípku, neváhejte se na nás obrátit a my vám to doporučení určitě dáme.